Chci se zeptat, už se podařilo setřást tu deku fyzickou, tak i psychickou po utkání s Ruskem, které, co si budeme nalhávat, dopadlo katastrofálně. Tak určitě to dopadlo katastrofálně teďka, ale my máme před sebou dva zápasy, které musíme zvládnout a hlavně ten úterní, což bude, dá se říct, nejdůležitější, pokusit se vyhrát a vrátit se zpátky do hry. Berete to tak, že každý zápas už je teďka pro vás jako vyřazovací boj, jako čtvrtfinále, že prostě musíte? To určitě musíme, no. Je to takový finále pro nás. Kde byly největší chyby proti Rusku? Vy jste, Tomáš Pekhrad, říkal, že jste to rozebírali včera podrobně na videu. Ano, rozebírali jsme to. No, a kde byly ty největší chyby? Tak ty největší chyby jste asi viděli sami. Je spousta ztrátů míčů a špatný dobírání hráčů. Já se ještě zeptám, snesla se na vás docela vlna kritiky, je podle vás oprávněná, nebo je na ní brzo, protože je to první zápas ve skupině a ještě pořád je o co hrát? Já noviny vůbec nešlu, takže tohle to jde mimo mě a jak říkám, my se soustředíme na to úterý a to je pro nás nejdůležitější. Děkuju. Jste viděl už nějaký sestřih toho Řecka nebo něco takového? To já jsem viděl první poločas před tím naším zápasem a zatím jsme nic neviděli, dneska určitě. Ten první poločas, co vám řekl, to je trošku asi jiný soupeř než ty Rusové, ten styl té hry, co vám to řeklo? Prý ten druhý poločas byl úplně jiný, takže těžko z toho dělat závěry, ale mají určitě tým, který nehraje moc ofenzivně a dostat se tam bude určitě docela těžký.